Kdo pak to první doběhne? Je princezna největší, doběhla první. A už běží další princezna. Princezna Makulka běží. Ahoj princezno. Ahoj princezno. Tak co? Jak se tady běhá? Běhá se vám dobře? 3, 2, 1, teď! Tak, stádo je pryč. Pepík je první. Proč asi? Protože už tam stál. Babička je poslední. A ten poslední vzadu uzavírá řadu. A teď zase ke mně. Poběžte si pro bonbónek. Pepo! Pepiku! Pepo! Zpátky! Bombónek! Kdo tu bude? Tak pojď! Bombónek. Budeš poslední! První. Makulka byla první, plácneme si. Šup. Ne, to je jouda. Stojí jak kuk. Plácneme si, díky. Zvykým si plácneme, doběh třetí. Díky. Počkáme na toho joudu. A teď běží ten nejpomalejší, posledníček. Posledníček. Knedlíku, přidej. Přidej. Plácnem si. A je tady posledníček. Tak a budeme mít dobrůdky. Tak. Já nevidím. Tak hezky doběhli. Já taky. Nekoukáš mi do taštičky. Ty bys si chtěl? A i když se doběh poslední, tak si za to dostaneš 2. Jo? Ano, nastavte ručičky. Počkejte. Makulka doběhla první. Druhá. Já mám červený. Krásnou červenou, krásný bonbon červený. Brambůrek. 4. brambůrek. A jak se ti běželo, princezno? Dobře. Jo? Co jsi to snědla červenýho? To byla beruška? Ne? Bonbon. A Vika už má taky. Taky sežral berušku. Ještě Aňouch. A Pepouch. A tamhle v dálce vidím vrbový proutky krásně žlutý. Mohli bychom si pro ně dojít. Tak můžete běhat. Nikoho nevidím, nikoho nevidím. Už tady někdo proběh. Taky mě máš. Všichni dostanete, ty mě máš. Všichni dostanete bombónek. Ano, Pepa. Pepa lítá jak větrná. Ta, jak se jmenuje? Ty máš babu, ty máš babu, ty máš babu. Já mám taky babu. Tady to běhá. Páni, to je větrnej mlejn tady. Jako budu běhat, jo? Tak a kdo chytne dědu, dostane 2 bombonky. No, tak asi všichni. Já 3. Já jsem uhovený. Dobře. A kdo ho chytne po druhý, dostane 4 bombonky. Do háje. Je. Ty, kolik jich chceš, Makulko? Dobře, tak tobě dám 2. Ty chceš kolik? Taky. Taky 2. Já nechci už bombony. Pepa nechce bombóny. A co chce děda? Já chci 2 červený. Jít do důchodu. Něco se tam teďka chce. Co jsi tam vyrobila? Nevím, to jsem teď udělala. Já jsem ptala babička. Tak to je prdeli. Já jsem ptala babi. Takže jste To dala chci, nevím. A už půjdeme. Jdi, no? Mhm. Nejde to. Tak. Já mám Pepo, ty nechceš? jabíčka a velkýho. Vem si bombase. Co? Vem si bombona. Nechceš? Já jsem malý dítě. Nejsi malý dítě, jo? A co jsi? Babička měla dobrý nápad, víš? Velký Josef? A vyběhneš tamhle nahoru? Jo. No, tak běž. Tak jdem já taky.
A kdo nespadne, je vítěz. Ale mají ale ty bonbony. To nevadí. Pepo, to stačí. Ježiši. Pepo, Pepo. No asi už jo. Pepo, ne, Dobrý, dobrý. Anička, a pojď to dolů teď, jo? ano, ne, mí tam nabalu. Opatrně, nespadnout, nespadnout. Opatrně. Stojíte, Pepo. Je to v poho. Hele, to první. Budeš špinavá. Jo, jsme se počítali. Akorát Makulka nikam neběží, to je hodná holka. Jo, už ho vidím feťáka. Co Petu, jak si dělá? To máš rýmu. Teď se mě bouchla. Jde opatrně. Pojď na středu. Jo, a leží, už je po ní. Už je tady natažená. Už jde do lesa. Co to máš, Makulka? Jo, to lítá. Tak jdeme. Tak to zahoď. Ne. Mám si to nechat? Jo. Dobře. Haló? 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 Kdo mi zamává? Je. No, vy jste paklení. No, to jste mi pomohl. Motokáry. Ne, tam mají pejsky. Tam bude schovaný poklad určitě. Tam je pejsky. Teda. Podívej se, jaký jsou krásní ty pejsci. Brďo. Ty jsou tamhle vzadu, tak jsou tam ty paní. No. Ti tam napadalo něco, víš? Jo, my stojíme, nebo... Teda vidíš, jo? Jsou to pejsci, víš? A nestratili jsme dědu? Ty jsme ho nestratili. Nestratili jsme dědu. Za tebou děda s kamerou. A co je za tebou? Můžu udělat paní. Paní. Ne, ten nemáš mikinu. Pustej.